Ukaž, jakýho máš krokodýla. Kde je ten krokodýl? Schoval se, ukaž. No kde je? Ukaž mi žraloka. Jo, to je krokodýl. Ukaž, kde má zuby. Mari. Ty si čunče, co to bylo? Co to bylo? Co? A jak se říká? No proto. Tak ukaž mi ty zuby toho krokodýla. To jsou tvoje zuby. A krokodýl kde má zuby? Mari. Krokodýl nemá zuby. Kde je? Ty máš zuby. A kde má zuby krokodýl? Ukaž se. Marečku, a co seš maminčin? Co seš maminčin? Co? Víš, co seš maminčin? No, co seš maminčin? Co jsi maminčin? Prdlo taky, no, to je pravda. A co jsi babičino? Kuřátko. A ty, jo. A co jsi maminčin? Melon. Ty jsi maminčin meloun? Ty jsi kaže. Co jsi maminčin? Kukuřa. Tak jo, tak jsi maminčin krokodýl. Kde má krokodýl ty zuby? Ukážeš mi to? Ježiši. Maria, a půjdeme se podívat na zvířátka? Ne? Nechceš vidět žirafu?